listen, and I will tell you a story. A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Once upon a time, in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics, ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so, Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was, for all time, imprisoned at World's End. All because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed. The world was safe once more. No, já myslím, že by to stačilo. Konečně. No, takže lidi, čau, vítáme vás u dalšího videa, pokud jste nepoznali, co to je, tak jste blbci. A jsem tu zase s Filipem. Nazdar. Jestli jste to nepoznali ani teď, tak jste ještě větší blbci. Hrajeme Magicu, jo. Ale jsou i atmůže. A tohle je náš věrný spojenec Vlad. No věrný. Já nemám kouzla ještě. No nic, takže on je takový ten hnusně žluto černý, já jsem ten úchylně zelený. Prehnus. To jsem Bůh. Jo, aha. Bůh jmen. Kudy, ty to znáš. No, tady dolů. Vlastně já jsem to vyfejl i tady dokonce, když jsem to hrál poprvý. My jsme se nepropadli. Nepropadneme se zaš tady někde. Sek. Odavat. Ne. Teď. Aha, teď no. No dobře no. Ne, nejsme v pořádku. A ještě to za náma zazdí, to jsou fakt lidi, tyjo. Vezmi. Saber is banana. Máš to zvuk? Jo. Udělal to nebo zvuk? A možná trošku nahlas, takže já to trošku slumím. Sound. Oh, já mám life. A oh, je. Yeah. A vlastně ty se nemůžeš healovat. Nemůže. A proč já píšu? Jo, takže úplně pořádně se healuju. Jo lidi, prostě, když já budu hrát něco jiného, třeba jako kotko, a pak budu hrát tohle, tak se zvykejte, že jsem... Prosím. To. Ti to vlastně ještě zvedne, já jsem tady umřel, vím, že to ještě někde zvedlo. To je jedno. Počkej, já chci ten tvůj palcát, nebo co to je? Ty já mám vlastně děla... pistolku. Ty děloj. Já už jdu. Kyberdisk. Jo, sorry lidi, tohle se tady bude stávat docela často, že tady... No vidíš, že tady budeme umírat. Jo, taky, ale pozdě. Jo, můžu hrát, nebo co? Ty držu, bu. Jo, blesk, blesk, blesk. Já jdu od tebe. A mě to hýluje, to úplně, je úplně... Nejlepší je, že ho hýluje blesky, takže mě... Sakra! Dobrý. Ne, já ho jenom najdu. Jo, tak tady jsem se tady... Jak jste se to učili? Takhle. Jo, je tady pošáhaný. Jo, a Filipe, teď budu moct udělat moje oblíbené kouzlo. Musíš takhle. Oh. Já ještě nemám led. Oh, já tě zabiju! Ale ono to nemá vždycky rád. Proč? No vidíš. Já to zazdím a ty můžeš jít. Hajzle. Co mi nadáváš? Něco po mně chce pes, lidi. Ne, Filip. Tak jo, no. Ne, Vojto, já hořím, ale jako to není vůbec fér. A mě tady kňučí pes. To, no, s tím nic neudělám, ale. Co chceš? Co chceš, jdi se nasrat, vole. Haste. To vlastně znamená z paměť.
Ticho. Držubu. Držubu natáčím, nemám čas. Zprostě. No, lidi, možná, že budu muset pauznout video. Sorry. Pozor, a tady nemám ještě požádat kouzlatý inteligent. Ježi, já taky odházím, no. Čau, more. Odleď. Zabiješ je tak jako tak. Co, ale zabiju je odhlasování, chápeš úplně. Vojto, kazíš to. Tak to nejdeš podle plánu. Ty nejdeš podle plánu. Brána nejde podle plánu. Co za nem otevře se. Sedí u mě pes a něco chce. Nevíte lidi, co? Nevím, já vidím velký oko. Je, to je první boss lidi, na toho si musíte zapamatovat. To je úplně největší týpek, víte. Ten úplně hned umře. Ha. Si vůli. Fuck. Takže Filip se tady bude healovat a já ho zabiju mezi tím. Já vlastně se ještě neumím portovat. Já jsem chtěl trefit ten štít, on zmizel! Jo, už zase po třetí, jenom za tohle kolo. Ne, dobře, já jsem, víš co, ale ty jsme hráli kotko, já se fakt musím z toho trošku dostat. Nezabij mě. Oh, mám nový ječmen. Oh, nice. Já s ním mám pusinku. Sakra. Ještě, že si nevymazal mě, až je zabiju. Nebo... Já to umím taky. Ty jsi to chtěl udělat? Možná a nikdy mě nevymažeš. Jo, můžu po nikdo jiný. Už to funguje! Vem. Já chci port. Na co port, ten dostaneme hodně za dlouhou dobu. Já vím, teď máme. Čupak hafané, voli. Čupak. Jsi si na gauči, já jsem hodnej. Ne. Yeah! To bylo na schval, vole. No ne. Můžeš se oživovat, vyzkoušej to. Můžeš se oživovat, můžeš se oživovat. Já tě zabiju. A to čekám. No díky, tu by nemohl ten pitomej disk. Tam na hřině leží. Není vlastně, jsem tě to vymazal. Ty jsi ale blesk. No já vím, no, jak to musíš říkat. Čekám, že zemnu. Já o tom přemýšlím. Již uhni Gandalfe! Fuck! Utop se. Je, moje pistolka. Ne, Vojt, nemůžu prostě udělat tam velký výbuch. Jo, takže Filip, toho mám asi zvednout. Ale přičítám, je kniha na druhé straně. Není. Je, přece jsme tam byli už. Tak mě do toho netahej. Už tam nemusím. Teď tam úplně nebude, já to vím. Ne, proč mě mazí, mrazíš? Ještě jednou dáš tu kouli, já tě zabiju. Ale však, teď to není nic špatného. Jo, a jenom já se kvůli tomu nemůžu dostat, healovat, víš. To je grease. Je, to teď musíš zapálit. A. To je dobrý vědět. Ne. Zkusíš to poblíž mě, já tě zap... Dobře. Hele, ne poblíž to, ty jsi poblíž mě. Dělej. Jsi trošku za tebou. Napadlo to teď jako jenom to. Jenom zapalit, aby toto... Jej, chci vymazat. Vymazat jo, mám tě... Jdem. Já bych se rád pohnul, jenomže mě to říká, že vizardi se nemůžou plavat a že ty mě mrazíš! Jo. S tím ještě healuju. Tím jsem tě mraz, abys nebyl ohnivej. Já jsem nic řekl. Nestěžuju si, ale. Tak to máš šikro. Já vím, já jsem geniální. A zase, viď? Ty jsi mi zaujelal. Já vím, že jsem to byl. Tady poprvé vyzkouším bomby fakt. Já jdu hodně za ním radši. No já jsem na to přední. Oh.
Miluju miny. Ten, kdo používá miny, je vždycky Filip. Čingas. Počkej, já si za nima doletím. Jo, a miluju tady bugy v metice, můžete se healovat, když letíte! Akorát mi to nevyšlo. Heal me, please. Thank you, tak to. Musíš jít dále. Dej sem tu blitku. Jo, tak čekej. No tak se ta blitka nedávala. A teď pro ně dojdi. Čím byste se měli vynořit? A já hořím, já hořím. Uhořte. Není mě. Ne. Zkus se zabít. Ježiši. Promiň, no. Jo, lidi, vždycky tohle video budeme dělat tak po jednom chapteru. To za chvilku skončí. Aspoň tak. Udák video. Já jsem rád, je škoda, že se nemůžu portovat. Boz? No, přece tady je ten obr, já tam vystřelím tu hodinu kulu. A já mrazivou, ha! Uhněte bodyguardi. Já střelím to normálně. Fire! Blablabla. Fire and home, fire and home, vedle. On mi vyblokoval normálně střelu, ten jeden. Čuh. Za čtyři. To ne. Teď tam přiběhne jeden, víš co? To nechápu, jako. On nemá přiběhnout první. Jo, ale mají tady úplně pošáhnout řeči, já vím, proč mají ty titulky. Oh, a na nic máme to, takže my se s vám, se to bylo to krátký video, ale my se s vám rozloučíme. Počkej, tak počkej, až... Ne, tak kouknem aspoň na... Jo, dobrý. Tak se na tohle něco kouknem a pak to ukončíme. Tak jo, tak teď se na to kouknu. Víš, jak je ten takový ten slis, jak to musí zapálit? No. Víš ten slis, jako to jako... To můžeš požádat jako nějak někdy. Okolo jako, sebe. Víš, jo. O, okolo sebe, to mě nenapadlo. Zapálit to. No a to je všechno, nebo počkej, rozloučíme se u kostí. Ježiš, to zase tam, ježiši, to jsou keci. Čekám na Vlada jenom, kdy se objeví. Na Vlad, čau. Buzeranta. Počkej, počkej. Jdu zabít. Chci mu brát 1000 a nic, vole. A počkej, koukej, já mu budu úplně... Oh. Chci to s ním, ne, ale jo, ne to s ním, ne. No nic, my se s váma teda rozloučíme. Takže čau lidi. Vedle! Kurva. Čau.